Milí diváci, vítám vás u sledování pořadu Alternativní pohledy. Bavit se budeme o alternativních lécích, zdravé výživě či alternativní medicíně. Také v tomto díle budeme pokračovat ve zpovídání poradkyně celostní medicíny paní Hany Vláhové a naposledy vyspovídáme pana Tomáše Pfeiffera, známého filozofa, léčitele a biotronika. Ale teď na začátku znovu nahlédněme do deníku poradce celostní medicíny paní Hany Vláhové. Takže vy jste ke mně přišel v koncem prosince a řešili jsme arytmii. Dnes zkusíme zjistit, jak jste pokročil v léčbě. Poradkyně celostní medicíny inženýrka Hana Vláhová se detoxikační medicíně věnuje téměř 10 let a o parazitech toho ví opravdu hodně. Uvádí souvislost parazitární zátěže s dosud nerozpoznanými příčinami některých onemocnění a navrhuje postupné způsoby léčení. Teď se podíváme do korespondence paní Vláhové a jejich pacientů. Dobrý den, paní Vláhová. Můj problém nastal po očkování proti tetanu. Po 10 dnech jsem večer ulehla jako každý jiný den zdravá a ráno se probudila se šílenými bolestmi kloubů na rukou. Prsty jsem měla oteklé a nemohla jsem s nimi pohnout. Jako každý jsem šla hned k lékaři. Poslal mě na vyšetření krve a předepsal léky od bolesti. Druhý den jsem si přišla pro výsledky. Nález žádný. Odeslána domů se silnějšími léky. Nakonec jsem se dostala až k revmatologovi. Vzali mě až za 3 měsíce. Odběry byly v pořádku a tak nasadili kortikoidy. Nakonec jsem měla jít na chirurgický zákrok. Začala jsem se pídit po alternativách. Na počátku roku 2013 jsem se dostala k vám. Po vyšetření jsem od vás dostala seznam parazitů. Bylo mi k pláči. Vaše rady a kůru jsem absolvovala. Změnu však nebylo poznat. Dobrala jsem druhou kůru a po skoro 3 letech jsem si natáhla prstýnek, který jsem nosila před očkováním. Na poslední návštěvě byl list se seznamem parazitů prázdný. A tak vám, paní Vláhová, moc krát děkuji. Tolik tedy z jednoho dopisu. A teď moje kolegyně Pavla vyspovídá paní Vláhovou, aby se dozvíte, jaký má názor na povinné očkování. A jak se stavíte k očkování? Klasickým. Očkování je moje srdeční záležitost a při nedávné konferenci o MMS v Praze, kde sedělo spousta rodičů autistických dětí, se mluvilo o tom, jakým způsobem by celostní medicina mohla pomoci i v tomto onemocnění. Rodiče autistických dětí se začali obracet na poradce celostní medicíny zvýšenou měrou, takže každý z nás už má několik autistických dětí ve své poradně. A musím říci, že moji 2 autisté měli jednoznačně. U nich jsem naměřila očkování zarděnky, spalničky, příušnice. A rodiče mi řekli, že dítě onemocnilo v rozsahu několika dnů až týdnů po očkování. Totéž mi sdělují moji kolegové napříč republikou. A v podstatě se ukazuje, že zavést své dítě k pediatrovi a nechat ho očkovat 3 kombinací, což se děje v předškolním věku, je ruská ruleta. Váš pediatr vám nemůže zaručit, že po tomto očkování vaše dítě neonemocní autismem, nenese za to žádnou odpovědnost a žádnou odpovědnost za to nenese ani stát. Chtěla bych zdůraznit pro maminky, které očkování teprve čeká, že očkování v naší republice není upraveno žádným zákonem, pouze vyhláškou. Tedy vás čeká možná nepříjemný rozhovor s vaším pediatrem, ale vy máte poslední slovo. To znamená, že vy můžete rozhodnout, jestli své dítě necháte očkovat nebo ne. V tomto případě se přikláním k tomu očkovat co nejpozději, protože čím vyvinutější imunitní systém dítě má, tím je větší šance, že to očkování přežije ve zdraví, anebo neočkovat vůbec. Co vás ale čeká? Ještě musím říct, že se to ani nikam nehlásí, takže se nemusíte bát represí ze strany sociálky a rozhodně by vás každý advokát ubránil. Vás čeká ale diskriminace a represe ze strany škol a různých dalších výchovných zařízení. Například vám nevezmou neočkované dítě do školky, nevezmou vám ho na tábor. V tomto případě je potřeba dát hlavy dohromady a kontaktovat Českou advokátní komoru a najít advokáta, který nám s tímto problémem pomůže. Jedná se o diskriminaci, kdyby advokát měl dosáhnout toho, že
vedoucí těchto zařízení prokážou, proč odmítají neočkované děti přijmout do těchto zařízení, anebo se tomu vyhnout šalamounsky, zřídit ve větších městech školky pro neočkované děti. Kdybych patřila mezi ty maminky, které sice pro jistotu dítě chtějí očkovat, ale chtějí ho očkovat, až to pro něj bude bezpečnější, v jakém věkovém rozmezí byste to doporučila? Nebo jako, jak zkušenosti ukazují, kdy je ten imunitní systém dostatečně vyvinutý na to, aby nebyly ty... Rozhodně bych neočkovala miminko do jednoho roku věku. Rozhodně ne. Vy jako matka, pokud kojíte, dáváte dítěti protilátky na většinu onemocnění. A je to například očkování proti obrně, očkuje se živým virem. Kdysi do 53. roku se očkovalo neživou sálkovou vakcínou. Bůh ví, proč z nějakého důvodu se jim to nezdálo dost dobré a očkují živým virem. A já tady potom řeším spoustu roztroušených skleróz. Trojkombinace, zarděnky, spalničky, příušnice, to je opět očkování živými viry. Pokud jsou to mrtvé viry nebo bakterie, i dá se to připustit, ale dítě tříleté, čtyřleté nezvládne tři viry, tři živé viry najednou a je to ještě navíc i zbytečné. Například spalničky jsou velmi lehké onemocnění, které projde dítě za 14 dní a má vytvořeny trvalé protilátky. Matka s ním pobyde 2 týdny doma, dítě má teploty a pupínky, to je všechno. Není důvod proti takovému lehkému očkování, lehkému onemocnění zavádět očkování, ale důsledky, když se tento virus dostane na nervovou soustavu, můžou být katastrofální a můžete si právě v lékařské mikrobiologii přečíst, že když se pitvají mozky lidí s Alzheimerem, právě zarděnky, spalničky se najdou v mozcích těchto nemocných lidí. Když už tedy máme možnost odmítnout tu vakcínu, máme i možnost si vybrat, jestli si budeme očkovat tou živou nebo mrtvou kulturou? Ne. Vakcíny jsou hromadně nakupovány a pediatr nemá příliš volby, ale máte možnost domluvit se s ním, že si zařídíte single vakcíny, musíte je ale platit. Myslím si, že je zbytečné, aby chlapečci byli očkováni vakcínou proti zarděnkám a anglický lékař Andrew Wakefield už před řadou let prokázal, že právě zarděnky způsobují autismus, konkrétně zarděnky, byl potom bez práce. A pochopím, proč by se chlapečci měli nechat očkovat proti příušnicím. Jde o to, aby později byli plodní, kdyby prodělali příušnice v dospělém věku, mohlo by se stát, že nebudou plodní, stejně tak to platí u zarděnek a děvčátek. Takže bych pochopila, že se děvčátka budou v pozdějším věku, dejme tomu už školním, očkovat proti zarděnkám single vakcína a chlapečci proti příušnicím single vakcína. Tuto vakcínu si musí rodič zaplatit, ale je to v řádu stovek, není to nic strašného. Zbytečná je vakcína proti spalničkám, a zbytečná je trojkombinace na to, že hexavakcíny. Máme jednoho autistu i po hexavakcíně. Já vám děkuji za rozhovor. Pro dnešek se s vámi rozloučíme a příště zase někdy třeba se budeme těšit s paní inženýrkou. Nashledanou. Děkuji za pozornost.